Kunovicích na Uhersko-Hradišťsku si dnes připomínají 50. výročí prvního vzletu dopravního letounu L410. Stroj se stále vyrábí a létá pro zákazníky i ve velmi složitých leteckých podmínkách, například v Nepálu, na Sibiři nebo francouzské Guajáně. To letadlo je právě teď za mnou a když se podívám nahoru na ocas, tak vidím OK60001. To znamená letadlo číslo jedna, které v 69. roce poprvé vzlétlo. Po měsíci se dostalo na aerosalon v Paříži, kde bylo poprvé mezinárodně předvedeno. No a poté, pokud prameny nelžou, jakože předpokládám, že ne, tak letalo do 74. roku. No a potom od 77. roku bylo v leteckém muzeu tady v Kunovicích, aby ho v uplynulých týdnech a měsících parta dobrovolníků opravila do této opravdu krásné podoby, kdy to vypadá, to letadlo, jakože je úplně nové. Tento muž se 410 má vůbec nejvíc zkušeností. Pan Stanislav Sklenář, šéf pilot Aircraft Industries letu Kunovice. Dobré dopoledne. Pane Sklenáři, existuje v leteckém světě, který se neustále dynamicky mění, nějaké jiné letadlo, které je na trhu 50 let? Samozřejmě, že je možná z historického hlediska nějaké se najde, ale opravdu malé. Není to určitě dopravní letadlo, to, co máme vlastně tady v Kunovicích dneska. Měli jsme to štěstí, že naše letadlo bylo opravdu vyvíjeno s láskou, pečlivostí a s nadčasovým pohledem. Proto si myslím, že to letadlo stále ještě má budoucnost. Jak se ten příběh v 69. roce narodil? Tak samozřejmě byla to základní situace taková, že bývalé Rusko nebo Sovětský svaz tehdy si dal požadavek na vystřídání letadel AN-2 na jejich regionální lítání po bývalém Sovětském svazu. Takže oni si dávali de facto všechny zadání, jak by to letadlo mělo vypadat, jak by mělo vlastně mít jaké parametry, jakou spotřebu, kolik pasažérů, to všechno bylo jejich zadání. Čili u nás se vlastně dělalo všechno pro to, aby se splnili tyto požadavky a toto se nám podařilo. Největší plusy tohoto letadla? Samozřejmě, že to letadlo bylo konstruované na krátké letiště, to znamená to rozlohu toho letiště, maximální délka se uvažovalo 750 metrů, jo, aby na tom odstartovalo za všech podmínek, ať to bylo v zimních podmínkách, v mínusových teplotách nebo plusových teplotách, tak dostalo do vínku, aby se skutečně se natolik k tomto jejich zadání přibližovalo. A to se nám podařilo. V jakých podmínkách třeba vy osobně jste startoval nebo přistával? Na jakých plochách? Tak samozřejmě to letadlo muselo projít veškerýma zkouškama, jednak v teplých podmínkách, jednak v minusových teplotách. Já osobně jsem lítal zkoušky v Jakutsku, de facto na Sibiři, kde byla teplota -56 stupňů Celsia. Jo, opravdu tam bylo zima. Pak jsme to museli taky vyzkoušet v plusových teplotách, tak se to zkoušelo taky v Rusku, v Samarkandu a v Taškentu při teplotách +45 stupňů. Všady to splnilo podmínky. Jaké nejexotičtější letiště jste se 410 naštívil? A propo, kolik vlastně s ním máte naletáno letových hodin? Tak zhruba na tomto typu 410, když to celé sečtu, tak 1800 hodin na typu L410. A co se týká toho letiště, které skutečně mě tak trošku utvělo hodně v paměti, bylo letiště v Austrálii. Letiště se jmenuje Lady Elliot. Jo, ta dráha je 500 metrů dlouhá. Tam jsme samozřejmě měli snahu letadlo prodat. Jo. Naši obchodníci se snažili, ale nemělo tehdy ještě veškeré certifikace, tak se nám to nepodařilo nějak dát dohromady a nedošlo k prodeji. Jak se za těch 50 let ta 410 změnila pro vás, co by pro pilota? No samozřejmě v začátku tam byly to základní vybavení, které mohlo lítat podle přístrojů, čili jak se říká, nic moc, jo. Dneska už se to vyvíjí úplně jinak, prostě musí se splňovat veškeré nové technické parametry, veškeré ty věci, co se týká bezpečnosti, ať jsou to letadla velká, Boeing, Airbus, tak vlastně naše letadlo musí mít stejné vybavení. Jo? Je to dneska nastavené tak, aby bezpečnost byla maximálně zajištěna.
Děkuji, tolik Stanislav Sklenář, šéf pilot Aircraft Industries, a já se posunu k letadlu, které je nové generace, kde stojí už generální ředitelka Aircraft Industries Ilona Plšková, a budeme si povídat o současnosti Kunovické letecké továrny. Ten její příběh je sám o sobě také zajímavý, stejně jako její současnost. Dobré dopoledne, paní ředitelko. Bavili jsme se o tom, že zhruba 13 letadel bylo v Kunovicích za těch 50 let vyrobeno. Máte informaci o tom, kolik je aktuálně ve světě 410 v provozu? Máme takovou informaci, že by jich mělo být prakticky kolem 400. Mnozí provozovatelé s námi nekomunikují, takže se to nedá přesně zjistit. Kde v tuto chvíli, třeba v Evropě nebo blízko Evropě, 410 aktivně působí? V Evropě si myslím, že dokonce u nás, jsou na Slovensku, máme v Bulharsku, tam jsou velice aktivní 410. No a teď plánujeme v letošním roce na linku dostat dva letouny do Polska. Jaký je aktuální plán prodeje na rok 2019? Jak se továrně daří? Ona si prošla zajímavými peripetiemi vzletu i pádu, když to mám říct letecky. Jak vlastně v tuto chvíli si stojí Aircraft Industries v Kunovicích? Já si myslím, že se nám podařilo velice dobře zastabilizovat společnost. V loňském roce jsme prakticky vyrobili 15 letadel na lince. Jedno jsme dokončovali ještě z předešlého roku. A bylo velice dobře, že jsme si vyzkoušeli taky nástup nové série, kterou jsme rozjeli v roce 2018, to je série NG. Myslím si, že příchodem i nových lidí získáváme další zájemce do našich řad. A také určitě i v letošním roce budeme navyšovat personál. V letošním roce je to 135 lidí. Do dělnických profesí je to takřka 84 lidí, což je velké číslo a velký objem pracovníků. Zatím se nám podařilo zhruba 40 lidí nabrat do dělnických profesí, takže ještě polovinu potřebujeme dostat do našich výrobních možností. Pan Sklenář mluvil o tom, že 410 zvládne přistát prakticky kdekoliv, v jakýchkoliv klimatických podmínkách. Je to pořád ten základní požadavek, který zákazníci samozřejmě kromě spolehlivosti a výkonnosti upřednostňují? Já si myslím, že ano. Myslím si taky, že budou teď upřednostňovat to nové letadlo v řadě regionech, kam to letadlo bude mít vlastně možnost většího doletu. To znamená, že jim umožní vlastně na krátkých vzletových drahách větší dolet, umožní jim vlastně větší rychlost toho letadla, umožní jim nižší spotřebu vlastně v rámci provozu toho letounu, umožní jim také to, že můžeme s tímto letadlem v podstatě dělat všechny verze, ať je to verze, jak jsem se zašprecla. Diváci by měli vidět přistání v nepálské Lukle, jedno z nejnebezpečnějších pro piloty, nejnáročnější letiště vůbec na světě. Jsou to pořád tyto podmínky, kde ta 410 je bez problémů schopna operovat, zatímco ta velká letadla na taková letiště samozřejmě nemohou? No, já si myslím, že Lukla je specifická. Jedená svým vůbec prostorem v horách, jedená svou nadmořskou výškou, jedená samozřejmě i tím letištěm v Lukli, které je tak opravdu specifické. Nicméně, když se podíváte na provoz našich letadel ve světě, tak většinou jsou to regionální dopravci, kteří v podstatě využívají ten nespevněný povrch, krátkou tu trasu. A hlavně, co já vnímám, tak v Rusku je to v podstatě autobus dneska. 410, poslední otázka, prosím o krátkou odpověď. Co byste jí popřála k 50 nám? Já bych jí popřála druhou 50. A myslím si, že to je dost smělé, protože tak velkou modifikaci, kterou jsme udělali po 8 letech, kdy jsme v roce 2017 získali na tuto modifikaci typový certifikát od EASA, v roce 2018 jsme získali typový certifikát od FAA a v letošním roce se nám podařilo získat typový certifikát od Rosavia, což si myslím, že je velký úspěch, a myslím si, že máme dobře nakročeno do další 50. Tak děkuji. Ilona Plšková, generální ředitelka Aircraft Industries, letadlo L410, vyrobené v Česku, dřív samozřejmě v Československu, právě dnes slaví 50 let od prvního vzletu.